a z těch všech úplně cest, co máš takovou jakoby nejšilenější cestu? Ty jsi říkal, že jsi měl nějaký, jakoby multiletenky, několik zemí, několik letů, tak si nám popíšeš úplně nějaký tvůj jako šílený výlet. No, k těm jako multy no, no, no. tripům, tam jenom jedna věc, co mě hrozně mrzí, že jsem s těma nezačal dřív. A mm. protože vlastně ty roky dva, 16, 17, 18, 19, prostě vlastně tak jsem vždycky lítal tam a zpět, tam mm. a zpět jedno a nic takového. A začal jsem pak ke konce roku 2019 nad tím přemýšlet, říkal jsem si, OK, ve 2020 prostě tak tam jako nějaký multisity hodím, pak přišel covid. Takže jako dalo si, v roce 2020 jsem nalítal toho celkem dost, ale, ale u těch jsem uh, multisity tripů jsem měl trošku jako uh, obavu z toho, že když budu takhle mít koupený letenky mezi třeba čtyřmi zeměmi a v jedný z nich mě změní jak zásadní mm -hmm. jako podmínky v rámci covidu, tak se mm -hmm. mi celý trip mm -hmm. se mm -hmm. Takže vlastně začal jsem s nimi až v roce 21. První byl, myslím, že jsem letěl a Vídeň Vilnius. To bylo tak jo, já jsem šest ráno letěl, šest ráno jsem odlítal do Vilniusu, tam jsem si jako přes den prošel město, kafíčko, toto, všechno někdy ve 20 večer jsem letěl do Bruselu, do Šarlora. A on říkal, že se tě bylo hodně, ne? To je moje nejoblíbenější místo. tak to je, to něco jako Brno Královo pole pro mě. A ne, kecám. <laughs> to je jediné místo, které mám rád. Fakt, fakt to mám rád. A každý místo mám nějak jako rád. A, a... proč prostě to nemáš rád, jako, že, jako, že myslíš to jako, letiště, jako, nebo? Je, nebo jako, že... to, ne, to, ne, to... je, pravda, že to je taky tak, jako hrozný letiště, ale to mě se prostě. jako nějak, nějak mě prostě jako nechytlo, A když jsem tam přijel potom z toho Shalroa a na to nádraží mi ten, jak se jmenuje prostě, tak už jen ta část byla taková fakt jako nepříjemná, prostě. Já nemám nic proti jako multikulty městu, jo, třeba Londýn miluju, ale prostě tam fakt to byla čistě přistěhovalecká hrozná špína a tak dále. Bylo takový jako nekomfortní a celkově to město mě nějak prostě ničím nezaujalo, uh -huh. kromě jako té vlámské části tam, ta byla celkem hezká, ale jinak jako nějak mě prostě nezaujalo, takže, takže to bylo úplně ono. Nicméně jsem tam, tam přiletěl, přespal jsem tam nějakým uh, hostelu poprvé v životě, nicméně Vlastně jsem na tom pokoji byl sám, takže <laughs> jsem už si ho úplně neprožil v té plní Jo, jo, jo. A jsem z toho měl strašně strach. Já jsem se tam lehl, Teď jsem tam prostě držel ten batok takhle. A říkal jsem si, přijde někdo ještě. <laughs> no, takže ráno jsem si prošel v Brusel a v 15, myslím, nebo 14 hodin jsem nasedl na bus, přišel do Antwerp. Mm -hmm. A byl jsem tam kolem, myslím, 4. páté A v 10 večer, ještě ten den, jsem nasedl na bus Antwerp a přijel do Eindhovenu. Mm -hmm. Takže vlastně a. Čech se ráno proběhl v Bruselu, pobyl v Anferpách, pobyl v Einhovnu, ještě přefloku ve Vilniusu, byl jsem z toho docela unavený už tu chvíli. A... no a další den jsem trávil v Einhovnu a pak jsem letěl zpátky. A právě jsem přijetěl a říkal jsem si, to bylo úplně super, jako jo, chtěl bych další dovolenou, byl jsem fakt unavený potom. Ale říkal jsem si, OK, tak proč zkusit znovu? Mm. Tak jsem potom postupně začal řešit, jestli ještě nejde vymyslet nějaký jako šílenější výlety, no. A já budu dlouho, tak já doufám, že tady to není tak nadalo. <laughs> ne, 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 to hodou. Dáme prostor rádi. A pak byly další, no, já, já, vám řeknu jako ten nejzajímavější, ale pak byly třeba typu, kdy jsme letěli, dva dny předem jsme seděli s kamarádem tady na Dýmce v Brně a říkáme si, někam bychom letěli. Akorát jsme se to jako týden zpátky vrátili z Nápole zrovna, ale bylo nám to, tak jsme si říkali, že by někam bychom zase letěli. A jsem otevřel zrovna stránky Ryanairu a tam bylo jedna plus jedna, nebo mm -hmm. nic. tak to je znamení, jo. <laughs> no a on říká, něco poskládej. Říkám, no tak jo. A jak jsem začal jako skládat a říkal jsem si, ty jo, jako nechci mě do jednoho místa. Tak jsem jako během půl hodiny tam vymyslel trip, kdy jsme nakonec teda v sobotu, když dva dny na to, letěli do Dublinu, pak na neděli ráno z Dublinu do Bukureště, úplně na druhou stranu. A, a potom a jsme letěli ještě do Tesaloniky, do Soluně a pak zpátky. A to bylo taky, to bylo taky docela fajn, to se prostě upeklo dva dny jako dopředu, tak jsme nasadli. Kolej to bylo to. celkem? No, tři dny. Hmm. Nebo dva a půl, jako by vlastně. No, <laughs> prostě jako šílenost, jo. my jsme přiletěli do Dublinu. Já jsem měl sobotu ráno ještě rodinnou oslavu, v 15 měl letadlo do Dublinu. Někdy v 17, v 18, v 18 zhruba, myslím, jsem byl nějak jako 18, 30, jsme dorazili do centra. Tak jsme tam potom seděli v tom, jak máš ten červený pub, ten, Yo, ten, bar. ten to, jo, mm -hmm. bar. ten, ten, jo, Ten jak jsme tam seděli, nebo spíš tam stáli a stáli s Guinnessama, už jako několikátým a, zpívali. A na jsme se jsme podívali a říkáme si, tyhle, objedná někdo ubytko? <laughs> říkáme vlastně, jako my jsme to tak jako rychle koupili, že jsme měli práci toto, najednou jsme se ocitli v Dublinu a došlo nám, že nemáme ještě ani ubytko, tak jsme začali jako řešit ubytko. A nakonec jsme se koupili tam na letišti až a říkali jsme si, že se v noci na letiště, protože jsme už někdy myslím v 8 ráno právě letěli jako do té do tý Bukurešti. To a půl hodiny, jo. Prostě pro celou mm. Evropu. Nesmysl. Prostě mm. jako divně poskládaný, jo. A ty Bukurešti vlastně jsme byli, no tak tam jsme doletěli až tak v 15, no vlastně ještě časový posun. Prostě taky mm. pozdě, mm. Když jsme natrávili večer a ráno, ráno už myslím, někdy v sedm zase jsme letěli do té Soluně, no. Jste zase spali na letišti, že dvě noci na letišti? Ne, zase byli na ubytku. Jo, vždycky jako na ubytku a jedno ubytku bylo přímo na letišti a, a, a to druhý. Takhle že jste měli ubytku na letišti v tom Dublinu, nebyli jste jako v Dublinu jako na letišti, ale na ubytku letiště. Jo, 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 to jo, přímo jako vedle, no, nebo to jako... Jo, jasný. Na letišti se spal taky, ale. Spal si to rád. Jo, asi třikrát. A ve Vídně asi ne. Ne, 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 ve Vídni jsem nespal nikdy. Za ne. zaučíme. To, já jsem, já vím, já jsem věděl, já jsem věděl, <laughs> že jakmile někdy s máma poletím, tak budu spát ve Vídně. A jsem vždycky říkal, že bydlím kousek od Vídně, tak tam jako spát. Trip tam. In klunec, Na, tak. ty ranní lety, to je super, když když letíš v pět, pravda. tak si jedeš večer, vyspíš se celou noc a ráno se vstaneš když do salonku letíš. Já jsem si myslím, že nepřemýšlel. To jako, nemáš rozbit že, že nějaký gepard prostě ve tři ráno, úplně zbytečnost, dojdeš tam v 8, tak si ještě večer, ještě pozdní druhou možná třetí. Pak <laughs> Gepardem ve dvě v noci jsou největší zlo. Díky, že jste se dívali celou epizodu tohle podcastu, najdete na hirohiro.co lomeno tak podcast. A zároveň díky moc našemu partnerovi Kempery za tohle skvělý karavan studio v pohybu, takže pro více informací na kempery.com. Díky. A čau. Čau.